čem bude dnešní povídání? Je to o tom, co tady bylo a kam to spěje. Výklad karet, co bylo předtím a blízká vzdálená budoucnost. A samozřejmě budu ráda, když budete potom i diskutovat, aby jsme společnými silami zkusili nacítit tu budoucnost. Já mám nějaký teze, něco mi přišlo i během dávání dohromady té prezentace, takže vám řeknu, jak to vidím já, ale žádný hrůzný scénáře tu nejsou, ale je to hodně zajímavý. Takže pojďme na to. První ukázka je o tom, co předznamenává dobu, ve které se nalézáme právě teď, co se tady děje a jakým způsobem nás to tady iniciuje k té transformaci. Jak víte, někteří, já jsem napsala vlastně jednu knihu, která se jmenuje Strážce rovnováhy. Je to kniha o tom, co se tady dělo před velkou potopou, jaký tady bylo harmonické společenství. Ale tahle ukázka je z knihy, kterou teď píšu a ta je z 5 let před námi, 2028, to asi 5 let už není, ale to je jedno, prostě rok 2028 a jakým způsobem my můžeme podle vzoru té hlavní postavy iniciovat transformaci v našem společenství i my jako sami. Kapitán Sabik stál zamyšleně na terase svého dvoupodlažního loftu s výhledem na stověžaté město Praha. Právě dokončil každodenní trénink s plazmovou holí a zadumaně hleděl do dály, oblečen jen ve volných lněných kalhotách. Ke konci pravidelného bojového cvičení ho cosi vyrušilo. Silně ho zasáhla předtucha, že se stalo něco skvělého a jedinečného. V tu chvíli již věděl, že zpráva o této události byla na cestě k němu. V posledních letech začal opět vnímat silné šimrání proudu fotonů, jak celá sluneční soustava plující galaxií vstoupila do oblasti, kde se během svého letu započala připravovat na evoluční skok. Věděl, co tyto pocity znamenaly, i to, co bude možná následovat. Naposledy vnímal podobné energie před více než 20 tisíci lety. Na planetě Gai, jak byla nazývána, když se zde před 40 tisíci lety narodil, již zažil mnoho vzestupů a pádů civilizací a na vlastní kůži pocítil účinek snížené, ale i silně zvýšené fotonické aktivity. Těmto cyklickým jevům nebylo možno zabránit. Každá společnost postupně prošla stejnými fázemi, ti, co přežili, poté vždy založili nové společenství. A to byl také důvod jeho obav. Před evolučním skokem k rozkvětu vědomí nastala v minulosti vždy zkouška, která vyústila v hromadné vymírání obyvatel. Nastane tento jev i tentokrát? Stihne dokončit svůj úkol, kvůli kterému zůstával v tomto vtělení tolik desítek tisíc let, i když jí všichni jeho sourodci již dávno opustili? Ta ukázka z té knihy je o tom, že fotony, které dopadají na naší planetu, jsou vlastně iniciací evoluce. A jak víme, jak víte určitě mnozí z vás, tato fotonická aktivita souvisí s pohybem celé sluneční soustavy v rámci galaxie a my se zase dostáváme po určité době, nebo ne dostáváme, ale už jsme tam docela silně, se dostáváme do fáze, kdy se začnou zvyšovat ty fotony. Nazývá se to platonský rok, jistě jste to už slyšeli. Když si představíme, že se pohybujeme ve spirále, ale lehoučce pomalu vzhůru. Tak ta jedna otočka té spirály je ten platonský rok. Je to v podstatě o tom, že je to doba, za kterou nebeský pól, průsečník zemské osy s nebeskou sférou vykoná v důsledku precese zemské osy uzavřený okruh kolem pólu ekliptiky. Rozumíte tomu? Já ne teda, ale někdo třeba jo. Nicméně tady tento platonský rok uznává i NASA. Definuje ho na 25 800 let. Někde je však udáváno 25 920 let. Proč? Ale je tady trošku ta diference, protože ač se nám to v tuto chvíli zdá naprosto nemožné,
protože náš rok má prostě 365 dnů a občas máme jednou za 4 roky teda jaksi přestupný rok, ale v průběhu věků tady to kolísá. Ten počet těch dnů kolísá. Náhle jako 5 dnů tam, 5 dnů zpátky v minulosti se několikrát stalo, přiblížilo se k nám třeba nějaký těleso, nějaká kometa, nebo nějakým způsobem se to pohnulo v tom vesmíru a ta Země nerotuje stabilně, ale to mluvím v řádu tisíciletí, jo, třeba, nebo mnoho staletí, 500 let a tak, že tam dochází prostě trochu k té změně, takže není úplně jasný, nějakých 100-200 let v zemi, na Zemi, to je jako vteřina, že? Dále se ten platonský rok dělí na 12 platonských měsíců, který se nazývají eony. To je zajímavé, řekne eony věků, tak to znamená, eon je 2150 let, jo, to je ten eon. Takže to je zajímavé slovo. A dle této teorie my jsme tedy, těch 12 platonských měsíců je podle astrologie rozděleno samozřejmě podle toho zvířetníku. Někdo může namítat, že bylo dříve 13 znamení, že tam chybí hadonož, tak samozřejmě to taky jedna z teorií, ale ta šířka toho znamení taky není stejná, protože to taky nelze stanovit přesně, protože ten průchod taky není to stejný. Prostě ty znamení mají rozdílnou délku trvání. Prostě není to přesně těch 30 stupňů. Takže podle této teorie my jsme v rybách, někdo ale říká, že prostě jakoby nastává ten věk vodnáře a někdo zase třeba jako Míra Zelenka, ten zase tvrdí, že my bychom měli teďka vstupovat jakoby do býka, jo? Takže oni jsou to takový teorie, ale berme to trošku abstraktně, nechme to na sebe působit. Samozřejmě všechno je jenom otázka, jak se to vykládá. V podstatě se to kývá, ten hořejšek se vlastně kývá a různě se to nastavuje. Možná, že je to taky jeden z důvodů, proč máme změnu jednak pólů, protože ty póly se hejbou. Jo? O 1000 kilometrů se to pomalu pohne klidně jinam a zároveň moje osobní teorie je, že před tou velkou potopou například to, kde je teďka Arktida, že tam, že ta Země byla tak otočená, že byla krásně na slunci ta Arktida. A teďka je tam zima. Jo? Ale prostě to bylo posunutý srážkou nějakých těles. Takže tohle je precese zemské osy, tudíž nám tady dochází k cyklickým jevům a tudíž je asi jasný, že před velkou potopou tady byly civilizace, o kterých se nám ani nesnilo. Dále se ještě dělí vlastně ten platonský rok na dvě poloviny. Jedna polovina je podzimní a zimní a druhá je jarní a letní. A jaksi z našeho pohledu. Strádání a úpadek v podzimním a zimním období tady tohodle toho vlastně platonského roku, ta polovina. A jarní a letní věk je tedy to období rozkvětu, kam my se dostáváme, vlastně chceme jít do toho zlatého věku. Že? Takže asi bychom si to představili tak, že nejvyšší rozkvět je mezi jarem a létem. Protože pak už to zase začíná jaksi směřovat dolů, než zase začne ten podzim. Takže máme tam možná, asi to léto je jako nejlepší, ale víme, že pak to pomalinku začne zase jít dolů. A proč to je, to si ještě řekneme. Takže vtip je v tom, že energie přicházející ze středu galaxie se zesilují. A to je ta fotonická aktivita. A zesiluje se vlastně kompletně energie do aktivity té naší planety, než to v těch zimních měsících, takzvaně v těch zimních obdobích toho platonského roku, ta aktivita té planety a to vědomí prostě iniciovaný těma fotonama jde dolů. A je to o té energii, vlastně o té iniciaci té energie, která přichází z centra, nebo se, jak se přibližujeme prostě do určitého místa, kde ta energie nám tady začne proudit. No vlastně, když si řeknete 26 000 let, tak ono to není zase tolik. Jako co, no tak teďka máme 2000 za sebou, teďko víme trošku, co bylo, u nás teda na našem území víme pěkný houby, jo, to si taky pak za chvilku řekneme, co tady vůbec bylo, ale vlastně to není zase tak dlouho. Pak se to otočí a během těch 26 000 let se vlastně tam otočí všechny ty období, jo? Že to není zase tak marný. Jako počkáme si, když tak potom dušička počká, pak se zreinkarnujeme, až to tady bude v ten zlatý věk, že jo? Klidně. To není zase tak dlouho. Hlavně, když člověk není v těle, tak neexistuje čas. Takže mu to vlastně nevadí, že si čeká. Jo? A čeká si na frekvenci.
No a teďka, co se tady bude dít, o tom si potom budeme povídat, ale důležitý je to, že zkušenost duše, jak si je ten vývoj v té spirále taky. Jo, že my se dostaneme do toho zlatého věku a pak zase pozvolna upadáme, protože vlastně ta duše by se nudila, kdyby byla pořád polétala jenom v těch nejvyšších, takže se někdy stane, že prostě ty duše potom zase začnou stagnovat a zase se vtělujou do těch nižších světů, jo? Vibračně nižších. A teď tady ale prochází taková fascinující věc a vy jste jistě slyšeli v době, kdy jsme se připravovali na rok 2012, že tady může prostě dojít k tomu, že se začnou vtělovat duše, které mají tu vyšší frekvenční zkušenost v tuto chvíli. No a to opravdu, jak si k tomu dochází, ale my prostě, jak jsme krátko živí, 80-90 let, tak my prostě my si myslíme, že jo, tak už za 2 roky už to je jasný, to už tady bude. Jo, to se dožiju. Takže zvyšování teplot, méně vody v řekách a zároveň jiné rostliny třeba začínají žít i na našem území, že jsou tady fíky a prostě třeba na Jižní Moravě už i sukulenty jsou schopný fungovat i přes zimu. Takže to je normální prostě, teď my to víme a vědí to i běžně vědci, teď se to i říká, že Sahara, se připouští, že Sahara byla zelená, že jo, prostě ví se, že se tohleto mění, jo, ale vinit z toho lidi je, myslím, velice trestuhodný. No dál, takže ta inkarnace těch dvou skupin duší, stará a nová, vibrace se tady teďka proměňuje. A v tom roce 2012, předtím jsme se báli, že všichni budeme muset umřít, anebo spíš tady byla ta informace, že to bude experiment, kdy v plných tělech lidi vzestoupí. Že to, a k tomu skutečně jaksi dochází, k tomu experimentu, a je to vlastně otázka, kdo z koho, kdo dokáže vzestoupit i s tím tělem a kdo ne. A to se nám teďka tady hodně děje. A vlastně ty duše, které už mají tu frekvenci tady to té oblasti, tak ty už čekají, oblasti toho platonského roku, už čekají, že se inkarnujou, ale nemají trochu ty těla. Nejsou moc teďka ty těla, do kterých by se dali, protože mnoho těch těl je hodně intoxikovaných a ty duše už do nich nechtějí. A to nemyslím jenom toxiny, jako třeba těžký kovy, ale myslím i psychický parazity. Jo? Takže je to teď tady taková zajímavá věc, že tady je čekárna, narvaná dušema, který už mají tu frekvenci, chtěli by se vtělit, ale je to trošku rvačka. Jako. A ty starší duše zase, ty duše, které nemají už tu frekvenci, tak ty pomalinku odcházejí. A je to prostě ta proměna. A je to úplně v pořádku. A je to cyklický jev a takhle se to prostě děje. Ale pak si o tom budeme povídat ještě víc, ale až na konci. Takže se posuneme dál. A teď tady vidíme vlastně, jakým způsobem probíhá teda ta spodní a horní úvrať vlastně ty sinusoidy, toho vývoje, toho světa. No a tamhle vidíte, s čím já teda trošičku nesouhlasím, ale na špici zlatého věku vidíte Göbekli Tepe, možná změna klimatu samozřejmě, vždycky s tím dochází. A tadyhle vlastně vidíme, že stavba pyramid probíhala už v době, kdy to šlo dolů. A s tím já trochu nesouhlasím. S tím jako nemůžu souhlasit, protože já jsem tohle nenamalovala, našla jsem to na internetu, takže já si myslím, že ta stavba pyramid probíhala celý zlatý věk, celou tu dobu, nikoliv až když to začalo jít dolů. Ale někdo si to myslí, ono se ten kámen někdy docela blbě datuje, jak jsem si zjistila, že pokud tam není nějaký organický objekt, tak se to dost blbě prostě datuje. Co máte třeba menhiry? Jo, ty menhiry prostě špatně se to datuje, protože je to kámen. A kdyby vevnitř byly nějaké organismy, které oni můžou prostě tou metodou zjistit, tak to budou mít jasný, ale to jsem si přečetla u jednoho menhiru ve Francii, kde jsme teďka byli, tam to psali, že to prostě datovat je velmi těžký. Jo. 1000, 2000, 5000 let, žádný problém. No takže tady vidíme zlatá doba, kam bychom se chtěli dostat a teďka se ovšem podívejte na ten obrat v temné době 2012. A my jsme 10 let poté. A kolik nám ještě zbývá nahoru. Jo? Já si myslím, že ten obrat v době temnoty, já si myslím, že ten obrat nastal už v 80. letech, ale tady prostě 20-30 let opravdu nehraje roli. Jo? Tady někdo prostě to vnímá, že to byl teda 2012, že to je ten majský kalendář, dobře, ale myslím si, že už se to začalo obracet jako dřív. No ale vidíte, kde teďka jakoby jsme. I 1000 let tady není úplně zas takovej rozdíl. Před 1000 lety, co jsme tady měli,
vyvražďování mezi sebou, těžký středověk v roce 1000 třeba. Ještě jsme měli před sebou 500-600 let opravdu pekla a předtím taky, jo. Takže jako to bylo opravdu, to fakt ještě bylo sestupný. Ale myslím si, že po té druhé světové válce pak nějakou dobu se to pinožilo a třeba v těch 80. letech bych já už vnitřně vnímala, že už to šlo nahoru. No. Takže tohle to je, myslím, docela zajímavý graf, který určitě je dobrý ho prozkoumat. Tak a jedeme dál. Proč je důležité znát svoji minulost? Neznám-li svou minulost, jsem jako strom bez kořenů, nemám oporu, nemám výživu, nemám sílu. A pokud neznám minulost ani svýho rodu, tak by se asi dalo říct, že nemám ty kořeny a tím pádem jsem velmi snadno jakoukoliv vychřicí vyvratitelný strom. A to nechceme. Někdy je tendence zakrývat kvůli politice, nebo ne někdy, celé lidské společenství je o tom, že se zakrývá pravda o minulosti, protože se to nehodí politicky. V současné době to vidíme taky. Jsou tady někdy tyto tendence a myslím si, že to není v pořádku, protože pravda je pravda, nicméně historie nebo historie je věda, která se neustále vyvíjí. Jo, to si ukážeme za chvilku, takže to, co jsme se učili ve škole, už dávno neplatí. Jo. Historie je lež, na níž jsme se shodli, je to tedy velmi dobrý bonmot tady Voltaira, který tedy už v těchto letech na přelomu 17. a 18. století, no tak on se narodil, vlastně by se dalo říct, že už v tom 18. století pár let mu do toho chybělo, věděl, jak to bylo, a na tož dneska, že jo, jak to je. Takže to je jenom takový k pousmání a pojďme dál. Četla jsem několik knih teďko, které debatovaly o tom, že mnoho historických nálezů, které jsou v muzeích, je podvod. Například toto už je téměř 100%. Podívejte se, jakože Nefertity, je to ikonický totálně ty egyptologie, falešný. Mimochodem teda Nefertity, víme asi, že teda si vzala Achnatona, nejdřív si měla vzít jeho tátu, ale ten byl v takovém stavu, že umřel ještě než si ho chtěla vzít, tak si vzala toho jeho syna. Žila před 3400 lety, její bysta byla nalezena v roce 1912, avšak to byl podvrh. Buď ji nechali vyrobit, anebo ji prostě někde koupili, jako určitý egyptský umění. Takže důvod, jak se to stalo, a tady vidíte, jak se děje to s tou historií, stalo se to tak, že